Viděli jste. Lady, už se stmívá. Nevím, co dál. Lady, ne, přestaň. Lady, nejsi tu nikde. Budu to zase bojím se od tebe. Začínáme třetí kapitoly. Můžeme jít na to. Co se něco stalo? Musím pro někoho jít. Ale tam nemůžu, nevím kudy. Ještě tu tady úplně neznám, holky mi zdrhly. Lady. Questora. Ach jo. Když Šárka hledala Lady, nikde nebyla, měla hrozné takové tušení, že má zimnici. Ale ne, neměla ji. Měla z toho všechno strach. A začalo se stmívat. Už zapadá slunce. Ale Lady nikde není. Už je večer a nevidím ani nic, musím jít spát. Nastalo ráno. Ježiš, mě kočí břichu. Jde určitě nějaký jídlo, bude. Musím jíst jako Lady. Určitě mě to nějak přežene. Fuj, je to fakt hnus. Ach jo. A tohle je voda. A v ní jsou ryby, a jo. No, výborná ryba. Jo. Vím, že se chovám jako prasa a potřebuji něco jít zapít. Lady. Ale večer jsem něco slyšela. Ta se zesmívá. Je divné. Proč se může tak brzo stmívat? Já se budu už spát. Když Šárka spala a nastala noc, potom už zase nemohla spát. Co to je? Co se to děje? Tady je tígra. Možná si ho ulovím. Kde to jsem? Seš mojí říši. Vlku. Jsi vlk? Jasně. Všichni se mě bojí, ale to je zase dobře. Nikdo tě nemůže najít. Ale může. Kdo? Moje kamarádky. Kamarádky už jsou dávno pryč. O pár hodin později kamarádky její byly taky v lese.
Hele, nemyslíš, že už jsme tady dlouho? Jo, no. Neslyším šárky nějaký hlas? Tady není vůbec. Ale pan to tady ještě nezná, že jsme jí to tady moc nepředstavili. Ani mě ne, ale... Pomoc! Pomoc! Počkej, slyšíme její hlas. Musíme tam jít. Ano, musíme. Jdem, Rebelino. Pojď, jdem, Zorko. Hokej šli hledat její kamarádku. Zatím ji nenašli, protože ji neuslyšeli ani jeden hlas. Já nevím, kde může být. Všude jsme to prohledali. Hele, znáš vlky, ne, já se to jmenuji říká, vlků hříše, já jsem zapomněla, jak to říká. Vlčí hříši, vlčí hříši. No, ale tam, já ji znám, ale nemůžeme tam. Já taky, že jo. Ale musíme, možná tam by byla šárka. Já si to taky myslím, musíme to překonat, musíme překonat strach a rodiče. Myslím, jasně. Já si taky myslím. Ale já musím říkat málo, že máš tátu, protože mi umřel. Škoda. Teda stěhoval. A teda nemřel, ale stěhoval se do Ameriky. Aha. Tamhle to je. Jasně. Vidím vlka. Jsem potichu. Jo, já tam vlezu a ty potom za mnou. Jo. Tak ty půjdeš tam. A já půjdu tam, ano? Jako já nevím, jak se říká. Já, dobře. Počkej, já se Jasně. Nejít s naším lidi. Vlastně. Co se to tu děje? Saro. Ale ne, už další. Už jsem plný zuby. Šárko, jsi v pořádku? Jo. Utekám Kamila, jedy, neboj. Jak se nemám bát? Ona je ve stáji. Fakt? Ano. Tak sedni se na mě a můžeme vyrazit. Jsem ani nepotřeboval. Jo, ale ty máš většího koně, tak tady máš Šárku. Jasně. A jdeme chytnout tu lady, jo? Teda už jedeme. Pojď, Zorko. Jedeme. Jaký to byl pocit? Blbej. Já vím, jaký. Ty jsi tak zažil? Ne, zase tak hrozný. Dobře. Doufám, že se vám toto video líbilo. Dejte mi like. A skončilo to dobře.